Zdeněk Sofer, chemik působící v Ústavu anorganické chemie Vysoké školy chemicko-technologické v Praze. V oceněném projektu se zabývá dvojdimenzionálními materiály a možností jejich strukturních a chemických modifikací pomocí iontových svazků. Tyto materiály mají následně mnoho potenciálních aplikačních využití, jako je flexibilní elektronika, superkapacitory a mnohé další. 2D materiály, jako je například grafen, mají řadu unikátních vlastností. Ty se odvíjí od její anizotropie. V jedné rovině mají tyto materiály silné kovalentní vazby. Mezi jednotlivými rovinami jsou však velmi slabé elektrostatické interakce. Díky tomu je možné tyto materiály postupně stenčovat. Velmi krásným názorným příkladem 2D materiálu je například obyčejná slída, která má velmi pevné vazby v jednotlivých rovinách, ale tyto roviny je možné poměrně snadno od sebe oddělit a separovat. Tento proces, když budeme opakovat mnohokrát, tak postupně dojdeme až de facto na jednu atomární rovinu tohoto materiálu. Na rozdíl od tohoto materiálu, který je obyčejná slída, tak grafen má mnoho unikátních vlastností, jako je například jeho elektrická vodivost, která je zcela výjimečná díky balistickému transportu elektronů, ale také zcela unikátní mechanická pevnost, která umožňuje to, že grafen, který získáme například na měděném substrátu, depozičním zařízením, jsme schopni pak přenést v tomto případě na křemíkové substráty, aniž by sem tuto monoatomární vrstvu v řádové velikosti jednotek centimetrů výrazným způsobem narušili. Tímto způsobem je možné získávat v podobě monovrstev velké množství dalších materiálů, které na rozdíl od grafenu mohou být izolátory nebo polovodiče s širokým zakázaným pásmem. Jejich aplikace pak mohou být v uchovávání energie, mikroelektronice, optoelektronice, cíleném doručování léčiv nebo katalýze. Naším výchozím materiálem pro přípravu grafenu je nejčastěji obyčejný grafit. Z obyčejného grafitu můžeme dospět ke grafenu například mechanickou exfoliací, kde lze použít i dokonce obyčejný kuchyňský mixér, pokud máte vhodné surfaktanty. Další z možných cest jsou chemické oxidace. Výchozí grafit je oxidován v prostředí silných kyselin a oxidačních činidel a získáváme tzv. Oxid grafitu, který již velmi snadno rozbijeme na jednotlivé monovrstvy oxidu grafenu, který je možné pak následně uspořádávat například obyčejnou filtrací do podoby flexibilních, poměrně mechanicky stabilních membrán, které mají díky jejich chemické struktuře na rozdíl od grafenu vlastnosti elektricky izolační. Na výzkumu se také podílel Ústav jaderné fyziky Akademie věd v Řeži, kde byly připravené 2D materiály ozařovány iontovými svazky. Redukce oxidu grafenu probíhá velmi snadno teplem. Jejich interakci s iontovými energetickými svazky můžeme simulovat například interakci s obyčejným plamenem. Přičemž vidíme exfoliaci této struktury, zvětšuje se její objem díky tomu, že se kyslíkaté funkční skupiny rozkládají a v podobě oxidu uhelnatého a uhličitého odcházejí a získáváme kovově vodivý grafen, který si stále zachovává relativně dobré mechanické vlastnosti. Kromě grafitu existuje také obrovské, velmi široké spektrum dalších dvoudimenzionálních materiálů, jako je například černý fosfor, termodynamicky nejstabilnější alotropická forma fosforu, která je ovšem ale také nejobtížněji připravitelná. Vícezónové pece používáme pro přípravu krystalů v tepelném gradientu, přičemž ze teplejší zóny postupně probíhá transport hmoty do zóny s ampule s nižší teplotou, kde dochází ke krystalizaci. Výsledky tohoto výzkumu byly publikovány v 55 impaktovaných časopisech a mají mimořádný citační ohlas. Týmu Zdeňka Sofera se také podařilo syntetizovat absolutně čistý grafen bez přítomnosti jakýchkoliv kovových nečistot a tím prokázat zásadní vliv těchto nečistot na elektrokatalytické vlastnosti grafenu. Další oblastí studia jsou vrstevnaté monoelementární prvky za uhlíkem, například křemík, germánium a pnictogeny, což jsou prvky skupiny fosforu,
a následující arzén, antimon a bismut. Problematiku těchto materiálů v současnosti řeším v rámci projektu grantové agentury EXPRO. Mnoho z těchto materiálů je v současnosti téměř neznámých a nikdo neví, jaké studium jejich vlastností přinese další potenciální aplikace.